Okay, first setup of the day. Oh. To je na tom setup. Ne, protože máš repráky. Používáš reálně ty repráky na tom stolu. Nějaký mrtka, druhý monitor, úplně stačí ležet. Fuj, kámo, kapi, kámo, tady ty juicy. To jsem pil vždycky malej, když jsem byl v nějaký restauraci. A nemohl jsem dostat kolu, tak jsem dostal tady tenhle juice. Kámo, to je sladký jak kokot i na mě. To je strašný hovno, sorry. To je hovno jak svině. Okej, co je tohle? Insane TikTok světýlka. Proč je tady síť, kurva? Čo, fáňo, proč máš tady, proč máš síť za kompe? Tohle je clean. Okej, má velkou podložku, jak vidím. Možná máš actually stejnou caseu i já. Tak já. Ukáž? Ne, podobnou. Ale u starýho kompu jsem měl tohle, myslím. Tohle v pohodě. Akorát bych bajnul druhý monitor, než máš tak velký stůl. Ano, chápu tady tu síť. Kam to... To vypadá strašně malá, ta klávesnice. Zatím, jak to je vyfocený. Tohle je OK. Tohle je OK, nevím, ale nevím kdo. Nevím kdo. Pije vodu ze skleničky, kámo. Doslap, to musíš každých 5 minut jít nalit novou, ne? VR-ko tam někde leží, tam. Můj setup. Mám tady glitched kábel. Co to máš za myš? Nevím. Tyle series. Cute. Aha, to co je za světýlka, what the fuck? To znamená, že světýlka v tom? V kytkách, nebo co to je? Růže. 10 000, to znamená 100 milionů. To vypadá dobře. Oh, v pohodě. Ale bajnou bych druhý monitor. Ale že podle mě druhý monitor je v dnešní době prostě... Jak se tomu říká? Ok, tohle je girdinku setup, kámo. Co je tohle za cave? Kámo, proč se má prostě random roušku, kámo. Nevím co. A co je tohle to jako postel? Hele, pak každý týpek, co tráví 15 hodin denně na Twitchi. Já nechápu, co je tohle, ono, tady je něco, co vypadá jak postel a tady je nevím co. Average frozen viewer. Ok, tak tohle ale nevím, jak bych fitoval. Tady těch 5 cm jako z myší. Má 5000 dpi, ne? Ta židle? To co je, kurva? To jak uděláš? Kdyby je prosezená, on tu židle má podle mě třeba jak 10 let. Čím na to, jak to je prosezený, tam prostě vidíš to kolo. Oh shit, to co je za kvality? Nevím, proč máš dvě klávesnice. Jestli tohle jako nějaký flex. OK. Jestli tenhle týpek na nás flexí, OK. Cheater setup. Okamžitě napište zprávu cheater setup do chatu. Dvě klávesnice, dvojnásobný hater. Píše na dvou účtech zároveň. Jestli ten týpek nemá sub, když na mě flexí s dvouma klávesnicema, tak si mě nepřej. Ale tohle je dobrý. Ten komp bych hodil dolů, aby měl víc místa, ještě na stole, a poslal bych trochu monitors. Ale tohle je good, tohle je good. OK, stojárna sluchátka. Insane, podsvícení. Ale v pohodě. Akorát tohle je docela na piču stůl, kámo. Ale zase ten monitor je nahoře, díky tomu. Takže to je asi dobrý. Protože jinak bys asi dělal toto monitoru takhle. Jsem dvojnásobný hater. Tohle v pohodě. Tady jako nemáš kam fitnout druhý monitor, no to je docela unlucky tenhle stůl. To je docela dog shit. OK, TikTok lights. Kam to je, prosím. Ale v pohodě, hele, basic prostě, no. Kamo, ty máš doslova na ploše. To je doslova plocha. On má na ploše miniaturu z mojeho videa a nějaký screenshot s někama. O můj bože, já už jsem se lekl, že mám na sobě North Face triko. Jak jsem viděl, že mám bílý triko teď. Uf, dobrý. Už jsem myslel, že budu na třech screenech se stejným tričkem. Chill out, boys. Jo, hele, v pohodě. OK, T-Mobile, Wi-Fi.
Wi-Fi adapter. Kapky do očí. No, co to je, Vincentka. No, tohle je clean klávesnice, actually. Dost místa na podložku. Jediný, co bych tomu dodal, byl druhý monitor, prostě. To je takzvaně chill. Do očí. Tak můžeš mít do očí, halo. OK, spaceship lomeno Playboy karty. Chat, vidíte? Doslova i takovýhle monitor stačí. Doslova i tohle stačí na druhý monitor, reálně. Doslova ti tohle stačí. Jako reálně, ale nesmíte se, jako doslova tohle ti, takový druhý monitor ti doslova úplně stačí. Já jsem dřív měl taky podobnej, možná trochu větší, ale taky to byla 4:3. Nevím, proč máš tady tu Razer podložku na tom? To padá ten monitor. Nemám rád nohy. To máš za 200 z bazoše, ale však stačí. Však já říkám doslova. Stejně někdo stěžuje vždycky, že nemá peníze, říkám, koupíš doslova ani ne za litr. Doslova za litr na bazoši bys koupil úplně nějaký decent full HD. Če víte, co se mi líbí, koukejte na to. On tam doslova dal toho poseroutku a ono to vychází úplně perfektně. Úplně perfektně s tím poseroutkou. Ta kniha je prostě dělaná na to, aby podporovala podpěru monitoru dělala. OK, nice photo, počkej. Oh shit, C++, nebo jak se jmenuje, tady ty tablety. OK, proč máš kurva mlíko pod stolem? OK, kamo? To si děláš piču, že takhle hraješ. To si děláš prdel, že ti myš jde tudma. No to ses posral. Aha, ale pozor, on je smart. 3 rubikové kostky. On skládá 3 zároveň. On je takhle prohazuje ve vzduchu a skládá je mezi tím. Nemáme místo za stolem. Tady to je chálka, tady ty tablety. Je přišrobovaný. Aha, to je unlucky. A nejde třeba nějak vyšrobovat tady tohle nebo něco? Že se tam někam protáhnul? Tak to je docela na píču, no. Ne, prostě udělej. Já si provodu tady do něj díru. No a nechápu, jak ale dostat ty ostatní kabely za to, no. To mlíko tam je, ať tam nevleze králík. Takže tohle je prostě defense proti králíkovi, aby neroztrhal kabely. OK, notebook setup. Čiže to je úplně insane technology tady to, na čem vždycky mají ty notebooky, to vůbec nechápu, kde se kupuje. Not bad. Nevím, jestli teda vidíš na ten notebook, protože je docela daleko ta obrazovka. Ale jinak to v pohodě. OK, samozřejmě. Insane Apple Watch. OK. Takže prostě ten týpek tam musí dát ty Apple Watch a ty AirPody. Čiže přísám bohu. Jestli tady na mě budete flexit 5 myšema a 3 klávesnicema a pak napíšete do chatu, že to je váš setup a nemáte ty 30, tak máte permava, nemělí to. OK, nice, disinfection, OK, let's go. OK, asi to je kontroler hráč, nevím, možná má plugnutý ten kontroler. Tohle v pohodě asi. Podložka druhá přeta pod tím je už podle mě asi na sračku a už tam myš jezdí potom na nic. Tohle je good. Lampičkos. Co je tohle? To je lampička ve tvaru tušky? Kamo, tenhle stůl jsem možná měl, když jsem byl malej. Jsem taky podobnej dřevěnej. Co to je vedle bileru? A samozřejmě! A třeba je tam mají položený, že jo? Ale tam ten předtím je tam podle mě neměl položený náhodou. Nevím, schodil bych tohle dolů a vyhodil lampičku do hovena, dal bych tam to. OK, to je týpek on date with Janek Rubeš. OK, tohle je... Počkej, to je setup s tím. To je setup... Jako notebook setup. No, protože zaslej ten notebook, ale leží tam. Jo, ty AirPody jsou levný už, ne? Reálně za kolik, kámo, seženeš ty první AirPody. Ty seženeš třeba za kolik? Třeba za 2, ne? Možná i levně, já nevím, z bazoše někde. OK, co to kurva je za podložku? To máš podložku jakože máš karpálos, nebo že nemáš normální podložku. Kamo, ona tahle podložka je jakože super, že ti se jevuje nějak ruku nebo co to dělá. Ale kamo, jak na to máš jako cokoliv dělat, to musíš žrat prostě 8000 dpi, aby ses vůbec otočil. Protože ty dosa musíš hýbat tou rukou takhle. Tak pojď asi, nevím proč na ně rozhlej ten notebook. Aha. A to se fotí na co ty setupy, boys? Kam tak tenhle setup je tak skav, že nevím, jak reálně ho ani fixnout. Kamo, dal bych ten komp dolů, ale tam vypadá, že prostě už není místo. A nebo bych se posunul víc doleva nějak.
překámo na té podložce a tady to, to máš 8000 DPI, ne? A jako byl bych aspoň nějakou lepší podložku nebo něco. A trošku bych se posunul doleva. Protože jako... tam musíš přijímat... Ale... on vlastně tady má šuplík. OK, to je fully over. On tam má šuplík, prosím, se může posunout. To je v píči. Musíš najít nějaký grind a zarobit balík a upgradenout to asi.